Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector. Já jsem Matěj Dubský a toto je pořád Show and Tell, ve kterém vám ukazují karty, které nám přišly buď do nabídky, na přeprodej, nebo mě do osobní sbírky. A máme tu video po pár dnech a omlouvám se za menší zdržení. Bohužel celý náš pracovní tým už leží na Maroce, já se z toho teprve pomalinku dostávám a nicméně odpadly i pracovnice, tím trpí i přidávání nových karet, takže vy, co jste poslali karty na přeprodej, nebo vy, kteří čekáte na nové karty na více, a prosím o chvilku strpení, snažíme se přidávat. A jak to jde, já se pokusím přidat s tímto videem aspoň ty karty, které jsou zpracovány, nebo které tady dneska uvidíte. A co dneska uvidíte, je slibovaná výměna z našeho srazu, a jejich report ještě stále bohužel připravují, všechno se to protahuje, ale na srazu byla možnost výměny, vlastně den výměny, vyměnit kartu z naší nabídky za něco z vaší nabídky osobně, a vlastně jsme vyměnili tu nejdražší kartu, kterou jsme na webu měli a kterou jsme vytáhli z SP Authentic, a to byla Future Watch Auto Kirila Kaprizova, vlastně nováčkovská roky podpisovka, jedna z nejvzácnějších nebo nejžádanějších podpisovek nováčku, a cenově se tato karta, my jsme měli nejdřív myslím za 30, pak za 35 tisíc, a v poslední době se prodávala dokonce za 40, co jsem čekal, že spíš malinko klesne. Zájemce byl vlastně Honza Ješetický, který už bral Kaprizova od nás na Premier Autopeči, a domluvili jsme se i tentokrát na výměně, tak vám chci ukázat, co všechno jsme za a jednu kartu Kaprizova podepsanou získali do naší nabídky, že pro nás vlastně jsou tyhle dražší karty super, ale nebráním se tomu rozdělit to na vyměnit to za menší, více menších karet, samozřejmě takových, kterých na webu není tolik. Tak jdeme se na to podívat. Bylo tam i dost Young Guns. To nebylo ta hlavní součást výměny, ale také se to počítá, a to Barrett Hayton, Kalen Edison, který hraje teďka přesilovku s Kaprizovem od Modré, Henrik Lapierre, a hlavně Mason McTavish, jehož Young Guns cenově docela vyskočila. Uvidíme, jak se mu bude dařit v sezóně, a což už je zajímavá Young Guns, Shane Pintu, Young Guns Canvas, Taylor Reddish, Young Guns Canvas, a pak tenhle moc pěkný clearcut Superstars insert Davida Pastrňáka, a nějaké podpisy, už je zajímavější, a tady jsem ještě vlastně k výměně, kterou už jsme nějak dokončovali, tak jsem chtěl ještě nějaký bonus, něco pro Absolut, a bylo tam to, dostal jsem, vysmluval jsem tohoto Kevina Fialu na UPG Platinum Ruky Auto Trax, a je to vlastně do limitu 125, 96-25 nováčkovská podpisovka Kevina Fialy. Další krásný podpis, který jsem vzal spíš z důvodu, než by potom hráči byla taková poptávka, ale ta karta se mi líbí, a samozřejmě mám nějaký vztah Edmontonu, ale karta se mi líbí, a tak legendy se prostě na podpisech nestratí, a tady je Doug Waite, Sign of the Times, Black Scripted, je to vlastně 10 z 25, je to vlastně, a je tam dodáno od něj, je to 4x All-Star Doug Waite, má tady a nějaký flek od barvy, asi od fixy, ale jinak je to krásná karta. Tadle SP Black. A další podpisovka byla karta, která podle mě najde uplatnění u nás na webu, a to je Vítek Vaneček na Stager Protégés Auto Green do 49. Tadle krásná podpisovka. A teď ty tři nejzajímavější. Jednu už jste mohli vidět a v předchozím videu, a tohle to je tento David Pastrňák a pro Exquisite Collection, ty jsou v Black Diamondech, a tohle je Gold Spectrum s limitací 7 z 10. A podařilo se mi stejně jak minule získat protihodnotou nějakou roky kartu Kirila Kaprizova, a konkrétně tuhle Ultimate Introduction Showcase, což je vlastně SP varianta, jsou rookies,
jste mohli vlastně vidět, že jsme vytáhli na tom podepsané Lafreniere a pak je myslím 6 nejlepších nováčků vybráno do téhle SP Variante Showcase a tohle je ve variantě Gold, který se mi tolik nelíbí, je teda limitovaná do 49, nelíbí se mi celkově, ale v kombinaci s tím dresem Wild to vypadá super, takže tahle karta se mi moc líbí, je to vlastně na povrchu plastová karta ruky z Ultimate Kirilla Kaprizova. A karta, která jako první upoutala moje oko, je tato Ultimate Signatures Niklas Lidström 5 z 10, takže vlastně jeho číslo byla 5, je to 5 z 10, takže je to jersey number, podpis, hard sign. Ten stav je malinko horší po těch hranách, prostě z těch Ultimate, ale není to žádná hrůza. Jediné co, tak bych bral jiný záběr a Lidström ideálně samozřejmě ze hry a pokud ne, tak mohli i třeba přiblížit tu fotografii, než tady vlastně jsou dominantní nějaký ty palmy nebo rostliny nebo co to je, jinak je ta karta krásná, je to krásný kousek. Cenově samozřejmě se nepohybuje zdaleka tak jak ten Kaprizov, nicméně v mých očích je tohle zajímavější karta, ne co se týče hodnoty. I když si myslím, že Niklas Lidström je jeden z těch hráčů, který časem půjdou určitě cenově nahoru. Je to vlastně jeden z nejlepších backů historie. Takže si myslím, že super karta, mám z ní velkou radost. A k tomu všemu samozřejmě jsme ještě dostali hotovost. Nebudu to samozřejmě skrývat, získali jsme k tomu 15 000 korun. Takže tohle všechno plus 15 000 korun za Future Watch Kirilla Kaprizova. Samozřejmě si dáme v otázce potom váš názor na tuhle výměnu, já budu v tomhle docela otevřený. Cenově jsem to spočítal samozřejmě níž než třeba těch 40 tisíc, ale kvalitativně si myslím, že je to pro obě dvě strany dobrá výměna, což je vždycky v té výměně nejdůležitější, aby obě dvě strany byly spokojeny. Vlastně brácha od Honzy nám dovezl nějaké super karty na přeprodej, tak se na ně mrkneme. První je tenhle Nathan MacKinnon SP Game Used Material Distinctions vlastně v patch variantě, krásný patch, Colorado, limitace 7 z 25. SP Game Used se tolik krásných karet netahá, ale mohou tam být. Já už to tady vlastně asi malinko poklidím. Další Nathan MacKinnon je Splendor patch. Tady se musím podívat při přidávání, kam přesně tahle karta patří. Pardon, to vlastně vyndané, abyste to lépe viděli, nebo vyndané to přední sklo. A protože vím, že Splendory samozřejmě vycházely samostatně jako série, byly v magnetech, jak kdyby jak clearcuty přilepeny tou páskou, a pak vím, že vycházely i v kapech, jako kdyby update nebo tak jak vychází exquisitky prostě vložený do té série, takže se podívám, jestli ta karta byla nebo nebyla v obalu, co samozřejmě hraje roli. A myslím si, že tohle bude z těch kapů. A když už máme ty kapy, tak to mám dalšího Nathana MacKinnona na Gold Page, vlastně paralelní varianta a k base kartě 4 z 8, další krásný patch Colorado. No a největším lákadlem toho, co Tomáš přivezl, je tenhle Jaromír Jágr na SPX, teda jsou tuším SPX Memorabilia Gold v limitaci do 10 kusů, čtvrtá z 10, a koukejte na ten krásný patch Florida Panthers, nádherný kousek. Nebyl to poslední Jaromír Jágr, který se na srazu ukázal, samozřejmě těch tam bylo více, ale nebyl to i poslední, který nám přišel na přeprodej. Dostala se k nám i česká tvorba, vlastně něco jako clearcut, a to od moje kartičky The Gamers a podpis Jaromíra Jágra Game Dated Moment v limitaci 4 z 5. Tuhle kartu máme od Petra Tučka a karta půjde do aukce, ale později tento rok. Domluvili jsme se s Petrem, že pro nás vlastně ideální, teďka budeme dávat novou verzi, která výrazně zrychlí některé funkce, které už při takové zátěži, která na webu je, při tom množství lidí a karet,
A docela dost ten web zpomaluji, takže to budeme teďka updateovat a jakmile to bude, tak bychom tuhle kartu i s nějakými dalšími zajímavými vystavili do aukce. Petr, když teda do aukce, tak je, dáme tady a vlastně tím, že showtely teďka chvilku nebyly, tak to využiju a ukážeme si i další karty, které se objeví navíc s tímto videem nebo během víkendu. Mám tu Piece of History, kousek hokejky Gordieho Howa. To starší memorabil je ještě tenká a vlastně i ten výřez je takový docela, chci říct primitivní, ale je to z těch začátků, nicméně hokejka Gordieho Howa. Oblíbená série Masterpieces a opět Jaromír Jágr ve variantě Jersey, za New Jersey a limitace 67 těsně vedle z 85. Pětkový Henrik Lundqvist na, ze série Dominion 4 z 5, to jsou Dominion ročník 13-14, Emerald Paralka, tak jsem si krásný patch, nebo nameplate, vlastně kus písmene Martio St. Louis, taky Dominion, tyhle se mi líbí nejvíce, to je vlastně ten první ročník 10-11, se mi líbí ohromně tyhle karty. A pak tu mám pár karet, které už se v nabídce objevily, ale nebyly v showtelu. Dával jsem nějaký SP Authentic, takže Andy Mook, a Shea Weber, premiérka, teďka bíjí v aukci Conora McDavida. A tahle krásná autograf Future Watch patch z letošních, z posledních SP Authentic. Musím zapomenout říkat letošní, protože to platí pro tři ročníky skoro. A je to Steve Laurent Caroliny, 76. zesta, nádherný auto patch. A z premiéru přidáme Marka Scheifleho, a premiér auto patch, 16. z 25. A i tahle krásná Remnant, signature Remnant z Bobbyho Hala, podepsaná hokejka, 21. z 35. Tyhle karty se objeví v nabídce s tímto videem i spoustu dalších. Já samozřejmě teďka jsme museli malinko zpomalit kvůli zdravotnímu stavu, ale hnedka jak se dáme dokupy, a tak zase začneme ve velkém přidávat karty, jich opravdu hodně, což vám moc děkuji. My si dáme soutěž a samozřejmě čekáte na losování boxu Pacific Adrenaline, to je bohužel taky kvůli nemoci posunuto. A o co soutěžíme ten měsíc? Soutěžíme každý měsíc o nějaký box a sčítají se vám hlasy vlastně z jednotlivých videí. V každém videu se na něco ptám, musíte být odběratelem našeho kanálu, to je první podmínka a druhou podmínkou je odpovědět aspoň na jeden dotaz a v měsíci. Samozřejmě nad čím více videí odpovíte, tím více máte hlasu do závěrečného losování, které proběhne pak v půlce dalšího měsíce. A tento měsíc soutěžíme o box Upper Deck Clear Cut 2020-2021, co si myslím, že je docela lákavá cena. A moje otázka zní, jak už jsem zmínil ve videu, jaký je váš názor na výměnu vlastně Future Watch Caprizova za to, co jsme dostali a za nimi vlastně ty karty, které jsme si ukázali, plus 15 000 hotovosti. No, jestli si myslíte, že jsme prodělali a že jsme si vzali málo, nebo že jsme viděli, že máme spoustu pěkných karet a ještě peníze, a dejte klidně vědět váš názor a budu za to rád. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit snad u dalších videí a původně jsem měl jít vlastně za Martinem Šupinou rozbalit nějaký break přímo u něj, to odložím od pár dní, ale určitě o to nepřijdete, samozřejmě nějaký 22 minut a ukázky z našeho srazu, který byl parádní. Mějte se krásně, ahoj. We'll be right back.